Studenti Rožnovského gymnázia představili divadelní hru Aristofanes 2015. Program Nová zelená úsporám je další šancí, jak získat dotace. Fotbalové derby mezi Frenštátem a Veřovicemi skončilo bez branek. Dobrý den, vítám vás u pátečního vysílání zpravodajství z regionu. V Rožnově byl k vidění Aristofanes. Divadelní hru pojmenovanou po starořeckém dramatikovi sehráli studenti místního gymnázia. Pojďte se s námi podívat, jak si to na jevišti užívali. Jen se podívejme na panáčka, jak se pěkně vybarvil. Ještě že včas, víš, co se o tobě myslím. I tato replika zazněla ve hře Aristofanes 2015, kterou nacvičili studenti gymnázia v Rožnově pod Radhoštěm. Divadelní představení patří k tradicím zdejší školy a i to letošní bylo nastudováno pod vedením profesora Milana Hambálka. Ten se o studentské herce z gymnázia stará už 29 let. My jsme se pustili do řeckého Aristofana, hru, která je, řekněme, 2500 let stará a začínáme obyčejně v polovině září, no a teď ukazujeme to, co jsme zvládli. Hru Aristofane spojali v aktuálním zpracování a pojednávala také o vztazích mezi muži a ženami. Já osobně si cením toho, že je tam i hodně politiky, podobné té politice dnešní. Na pódiu Janíkovi Stodoli se střídali studenti od těch mladších až po maturanty. Postavy řeckého učitele Juliana se zhostil Vilém Riedl a po scéně se pohyboval i v ženských šatech a paruce. Moc zkušeností s ženskými pohyby nemám, takže mě holky doučovaly pěkně v zákulisí, jak chodit a to. Takže je to určitě zajímavá role. Já stvarňuji roli Lysistráty a to je dívka, která přijde s velice zajímavým nápadem, kdy jí napadne, že se ženy nebudou s muži milovat, dokud nebude uzavřen mír. Na letošním divadelním představení studentů gymnázia se podílelo celkem 45 členů souboru a předvedli 7 repríz. Sponzoři z řad firem, mimořádní dárci, výtěžky z aukcí i nečekané příspěvky anonymních příznivců. Zdroje financí, díky kterým Vsetínská diakonie mohla pořídit zahradní křesla a polohovací lůžka pro klienty nebo zaplatit terénní pracovníky či pronájmy prostor. Jak dál se štědré dary využili, uvidíte v reportáži. Vsetínská diakonie za dobu svého trvání pomohla dnes už tisícovkám lidí. Jejím posláním je zvýšit kvalitu života sociálně potřebným a k tomu provozují širokou škálu služeb. Na něj jim přispívají sponzoři a ti byli vloni štědrými dárci. Byla to celková částka 2,5 milionu korun. S tím, že kdybychom vzali ten poměr, kolik nám dali individuální osoby a kolik nám dali firmy, tak by se to pohybovalo přibližně 1:1. To znamená asi 1 100 000 nám dali firmy a 1 000 000 korun nám dali lidé. Finanční prostředky získávají také z dobročinných akcí. Jednou z nich je třeba dnes už známá aukce Domov. Někteří dárci pak umí i překvapit. Najednou zvonil telefon a když jsme ten telefon vzali, tak nám zase nejmenovaný dárce řekl, jestli máme ještě neustále problém s nedostatkem aut pro domácí péči. A když jsme řekli, že ano, podle pravdy, tak řekl, že nám jedno nové auto koupí. Podpora od dárců je formou finanční či věcných darů nebo slevy u dodavatelů. Ale jsou to i dobrovolníci, kteří nám také věnují svým způsobem dar, protože darují svůj čas pro organizaci. Za získané peníze pořídila diakonie matrace a polohovací lůžka pro domov seniorů na ohradě, čtyřkolová chodítka, zahradní nábytek do stacionáře zahrada nebo pojízdná křesílka pro imobilní klienty. Ještě bychom potřebovali postele 4, takže přibližně 200 000 se budeme snažit ještě vyzískat. Podpořit diakonii lze i pravidelným příspěvkem v jakékoliv výši. I malé pravidelné částky pomáhají a přinášejí neziskovkám finanční stabilitu. Ve středu 22. dubna proběhl v Zámeckém parku ve Valašském Meziříčí 26. ročník kampaně Den země. Tentokrát na téma Rok světla. Ekologicky zaměřené aktivity určené především žákům mateřských a základních škol doplnil kulturní program, který nabídl hudební a taneční vystoupení. Ve Valašsko-Meziříčském zámeckém parku proběhl 26. ročník kampaně Den země. Letošním ústředním tématem bylo světlo.
Cílem bylo mimo jiné poukázat na problémy související se světelným znečištěním. Měli jsme tady právě i hvězdárnu, která díky tomu trpí při sledování oblohy, takže je to zaměřeno právě na toto téma, aby si lidé uvědomili, že je potřeba vlastně šetřit to životní prostředí v noci. Pro návštěvníky byla na jednotlivých stanovištích připravena řada úkolů. Jsou to právě různé pohybové aktivity, různé poznávací aktivity směrem k tomu světelnému smogu, ale i celkově k životnímu prostředí. Děti skládali, co se děje v lese, jaké zvířata tam žijí, co tam roste. Skládali třeba rybník, louku a podobně. Velký zájem vyvolaly aktivity, které pro děti připravili pracovníci a studenti střední školy pro sluchově postižené. Poznávání motýlů. Nejmenší děti staví motýla z vršku, potom máme vážení odpadu, pak máme fotosyntézu a ještě za mnou jsou ti elektrikáři, kteří zapojují obvod teda elektrický, a který je závislý na sluneční energii. Napojí si ten solární panel a já zapnu ampermetr. A ten ampermetr jim ukáže, kolik je v tom obvodu vlastně voltů. Úspěšní řešitelé úkolů získali za odměnu ekologické publikace. Díky rekordní účasti hodnotí organizátoři letošní Den Země jako nejzdařilejší za posledních 10 let. Dopoledních aktivit se zúčastnilo zhruba 1300 dětí. Dopoledne plné her, soutěží, ale i poznávání nebezpečí prožili nejmenší školáci ve frenštátské Astře. Podívejte se, jak se jim dařilo při první pomoci i co se děti dozvěděli od městských strážníků. 150 žáků prvních tříd z Frenštátu pod Radhoštěm a okolních obcí se potkalo v budově Centra volného času Astra. Zdejší pracovníci ve spolupráci s městskou policií připravili akci nazvanou Dávej bacha, aneb Dětský den bez úrazů. Na začátku dne se školáci potkali s městskými strážníky, kteří jim připomněli například, jak se chovat v silničním provozu a na co si dát pozor. Na jeden mám volno, na druhý mám pozor a jeden mám stůj. Děti se naučí, jak vlastně předcházet těm úrazům a jaká je vlastně prevence, a když už něčemu dojde, jak se mají zachovat, že nemají třeba utéct, ale zavolat policii nebo dospělého. Na programu bylo i seznámení se základy první pomoci. Vezmete čistý opas a hezky tu ruku, ten loket, obvážete tak, aby to Vojtu nebolelo, netlačilo. Obvazuju Pepička. Zranil se loket. Na dalším ze stanovišce pak děti podle obrázků dozvěděli, na co si dávat pozor. Kroužkujeme věci, které jsou špatné. Třeba skáčete, můžete si nabít hlavu, tady se můžete říznout, můžete spadnout a něco to je jedovaté, neznáme. Další učebně se pracovníci Astry zaměřili na pohybovou výchovu a malým školákům připomněli, proč být opatrný při hrách a sportu. Tahle ta akce probíhá v měsíci dubnu, měsíci bezpečnosti, a je to každý rok a je to už 7. ročník. Ahoj! Program Nová zelená úsporám je další šancí pro majitele rodinných a bytových domů získat dotace. Zateplení fasády, výměna oken a pořízení ekologického zdroje vytápění. V tom všem může poradit energetické, poradenské a informační středisko EKIS na Vsetíně, a navíc bezplatně. Energetické, poradenské a informační středisko EKIS ve Vsetíně znovu obnovilo svou činnost. 4 odborní poradci zajišťují bezplatné poradenství v oblasti úspory energií, a to pro fyzické i právnické osoby. Mohou totiž využít dotačního programu Nová zelená úsporám. Nabíhá od 15. května, kdy můžou majitelé rodinných domků žádat o dotaci na zateplení, na výměnu oken, na pořízení nového ekologického zdroje, to znamená třeba nový kotel, nové tepelné čerpadlo, solární systémy a další věci. Žádat mohou i bytové domy. Výhodou nové dotace je jednodušší administrace žádostí a možnost žádat jen na některou část oprav. Je v tom poměrně dost velké spektrum možností pro ty občany, kteří chtějí uspořit energie jak na vytápění, tak na ohřev teplé vody. V rámci dotačního programu Nová zelená úsporám uvolnilo ministerstvo 600 milionů korun pro rodinné a 500 milionů pro bytové domy.
ten majitel, který se tady k nám vypraví, by měl mít alespoň nějakou dokumentaci, stavební dokumentaci nebo fotky toho domu, po případě faktury za energie a další věci, jako které jsou nutné k tomu posouzení, samotnému posouzení vlastně toho jeho záměru. Kancelář pro bezplatné konzultace a poradenství, kde vám pracovníci EKISu rádi poskytnou dostupné informace, najdete v 6. patře věžového domu na Smetanově ulici. Konzultační hodiny EKIS jsou v pondělí a středu od 13 do 17 hodin. Stolní tenisté Vsetína v boji o postup do druhé ligy hráli doma s Frýdlantem. Zápas byl hodně vyrovnaný, o jeho výsledku rozhodla až poslední dvouhra. Tým TTC Frýdlant byl soupeřem stolních tenistů Vsetína v boji o postup do druhé ligy. Finále play-off se hrálo na dva vítězné zápasy. V prvním byl lepší Frýdlant, ale v této domácí odvětě dokázal Vsetín vyhrát a srovnal stav série na 1-1. Úvodní utkání sice patřili hostům, získali 4 hry a další bod přidali v tomto singlu. V něm vsetínský Slováček, hraje ve tmavším dresu, nestačil na nejlepšího hráče Frýdlantu Maršálka a prohrál s ním 1-3 na sety. Ve stejnou dobu ale na druhém stole dokázal domácí Došek zdolat svého soupeře Hrabce ve 3 setech. První dva vyhrál poměrně snadno, ale třetí se rozhodoval v dlouhé koncovce. Až za stavu 13-13 měl Došek lepší nervy a strhl vítězství na svou stranu. V dalším singlu nastoupil Vlk proti Tobolovi. Vsetínská jednička nedala frýdlantskému hráči příliš šancí a poměrně brzy vyhrála 3-0 na sety. Domácí tak srovnali stav zápasu na 2-2 a když v dalším duelu Sagáčík smetl Pěnkavu po setech 11-7, 11-7 a 11-5, rovněž 3-0, šel Vsetín do vedení. Celé střetnutí nakonec vyhrál těsně 9-8 a vynutil si třetí rozhodující utkání, ve kterém už ale na Frýdlant nestačil. Postup mu unikl a další sezónu opět stráví ve třetí lize. Fotbalistům Beskydu Frenštát se v jarních kolech daří. Ještě neprohráli a remízou skončilo i jejich derby s Veřovicemi. S náskokem 7 bodů vedou tabulku první A třídy a dělají vše pro návrat do krajského přeboru. Fotbalisté Beskydu Frenštát v bílých dresech hostili ve 20. kole první A třídy Moravskoslezského kraje sousední Veřovice. Domácí na jaře ještě neprohráli, vedou tabulku a dobrou formu chtěli ukázat i v tomto derby. Jenže v úvodních minutách byli aktivnější hosté. Po centru Košelíka se odražený míč dostal k Sadkovi, ale jeho nepovedený volej mířil do nebes. O chvíli později se mezi zadáky Frenštátu protáhl Hanko a zaměstnal domácího gólmana Pešáka. První střelu Beskydu na branku hostů poslal až po 15 minutách hry jeho kapitán Špaček. Větší práci pak neměl ani s přímým kopem Klimpara. Zajímavý zápas začínal nabírat na tempu. Pešák musel hned dvakrát za sebou čelit veřovickým střelám z dálky. Obě vytáhl na roh. Brankáři dominovali i ve zbytku této první půle. Čisté konto uhájili i ve druhém poločase a tak se více než 400 diváků, kteří zaplnili stadion na Nivách, gólu nedočkalo. Přes ztrátu bodů je Frenštát se slušným náskokem v čele tabulky. Navíc příští kolo hraje opět doma, hostí 10. Raškovice. To bylo od nás ze studia vše, přeji vám pěkný víkend a brzy na viděnou.